Čus lidi, mé jméno je Míša a vítám vás u dnešního takového divného videa. Dneska se naučíme, jak postavit blok v Minecraftu. Takže za prvé zmáčknete na klávesnici E. Objeví se vám zázračná tabulka. Máte tam cihly, kytičky, redstone, to je redstone, to červený, koleje, kýblík a další, jo. Tak třeba kliknete na kytičku. Pokud jste klikli, tak dejte like. Teď si vezmete ty listy, kliknete na ně pravým a posunete je do spodních těch tabulek. Teď to dáte do té tabulky. Tak. Máte to tam, jo, takhle. A vlastně kolečkem na myši si posunujete věci v inventáři. Já tam třeba jenom teď ty listy, tak to je nic a listy. A teď to hlavní, úplně to hlavní, jak postavíte blok. Takže namíříte si, tam se vám to jak když dá do rámečku a kliknete pravým tlačítkem, bum, je tam blok. A zničíte ho tím, že kliknete levým tlačítkem. Myslím si, že tohle video bylo dost divné, takže se s vámi loučím a zatím čus čus!